Vyšší prof. jako 11, já bych pana lepší upozornil, že on má vést tu, že má vést to jednání v straně. To znamená, není možné, aby když jedné straně koalici dovolil nějakými příspěvky vystoupit a druhé straně ne. Potom neporušuje jednací řád, ale porušuje zákon. Takže bych ho rád upozornil, aby se tímto řídil a aby, protože v opačném případě by prostě fungoval jako cenzor a nikoli jako předsedající. Co se týče tady pana Jiravy a pana Belaníka, bohužel musím říct, že neříkají pravdu. Pane kolego, ale už jsme, nezlobte se, když se to opravdu bude týkat, už jste měl slovo, kde jste opravdu... Já reaguji na novej jejich příspěvek ohledně té EI, říkám, že... Souvisí to s tím, že opravdu faktické vyjádření pana Jiravy a Belaníka, kteří uvádí nepravdivou věc a na to mám z jednacího řádu právo. V rámci technické. Pokud se to bude týkat projednávané věci, týká se to jejich vyjádření a stačí mi na to 20 sekund, když mi jich dáte. Dobře, ale prosím, rychle, pane kolego. Chci říct, že my jsme podpořili jediný možný postup pana ministra a souhlasíme s, ohledně té EI, protože proběhlo v rámci zákonného prostě postupu. Takže prosím, neříkejte, že HPP 11 bylo proti. Ne, naopak se realizoval postup, po které HPP volal. Děkuju. Děkuji. Technická inženýr Kos. Kos, hnutí proprava 11. No, ono regionální variantu propagovalo v roce 2014 hnutí ANO. Já reaguju na vystoupení předchozích řečníků, pane, ale přesto, že jednou otevřete Pandořinu skřínku a někomu pak na stejné téma zakazujete mluvit, tak pak jste prostě, pak jste nevyvážený, nedemokratický, což vy jistě nechcete být, takže můj příspěvek. ANO preferovalo v roce 2014 regionální variantu a teprve v roce 2016 otočilo na úsek 511 vedený tímhletím směrem, takže nevím z jakého důvodu, jestli tam byly nějaké pozemkové záležitosti a podobně. Takže mě teď jejich snaha o to, že my jsme nějací špatní, není a všichni dobře víme, že trasa 511 je naprosto zoufalá, nemá být a podobně, že je realizovaná jenom proto, aby byl nějaký okruh otočen. A jsem rád, že nutí pro Prahu 11 víceméně bylo jedním z těch, kteří chtěli, aby se udělala nová EIA na ten úsek 511, protože ta nová EIA aspoň přinesla do této zoufalé trasy trochu ekologie, které tam nebylo ani zamák, teď je jí tam trochu. Nicméně její dopady na obyvatelstvo hlavního města Prahy samozřejmě budou fatální. Žádná diskuze, inženýr Kratulu.